Veselová, mistryně České republiky v krosu mezi dorostenkami, tak pojďme nějak zhodnotit ten závod. Jo, mně se závod docela líbil, ale teda byl pro mě docela náročný. Snažila jsem se měřit nějak tempově a postupně jako zrychlovat a doufala jsem, že to nějak vyjde a vyšlo to teda. I když mě překvapilo, že už asi od půlky jsem běžela docela sama, takže tak. Vy jste loni skončila 11. mezi žákyněmi, letos je z toho titul o kategorii výš, tak čím to, že jste se tolik zlepšila za ten jeden rok? Já teda minule se přiznám, že jsem nějakou střední chřipku a pak jsem z druhé poloviny jako šla pěšky. A tak asi proto, ale asi jsem už na tom líp teďka. Vy jste letos běžela výborně také na dráze, i na silnici, i vrchy vlastně, tak kde se cítíte nejlépe? Asi na dráze pořád, chtěla bych běhat tak tu 15, stýpla a trojku. Takže ta příprava teď bude směřována právě k té příští dráhové sezóně, je to tak? Jo, měla by, i když my se připravujeme, tak obecně prostě běháme. Tušíte, jaké teď budou vaše další nejbližší plány, právě co se týká té přípravy? Tak, teďka jakoby dokončíme nějaký cyklus a už začneme to trošku stupňovat, když bude hala. Jestli ne, tak uvidíme a až na léto se budeme připravovat. Děkuju moc a velká gratulace. Děkuju.